Krásný den, vítáme krásný den. Krásný den. Vítáme vás v obraze snů Isis a dnešním hostem je Romana Čáslavská. Vítáme tě. Ahoj. Já děkuji za pozvání. A kdo to je vlastně? Co to je za osobnost? Tak vím o tobě, že ty jsi nějakou dobu byla učitelkou na základní škole, ale pak přišel zlom a stala se z tebe profesionální fotografka. Velice úspěšná, vlastně podnikatelka, děláš i fotografický mentoring a taky si vystudovala, doufám, si pamatuju dobře, že výtvarku? To jsi no, učila. Právě, že nevystudovala. Ale malovala si taky. Malovala, no. Jo? A co jsi vystudovala? Co se můžu? Tak hele, ta moje cesta, to klidně řeknu od začátku, ano. Protože ta moje cesta vůbec nevedla k fotografii. Mm-hmm. Já jsem se našla vlastně v tom focení až po 30. roce věku, což je docela pozdě možná na někoho, ale já bych řekla, že pořád ještě mám dost času jako v tom pokračovat. A já jsem studovala střední školu obchodní akademii Mladý Boleslavy. Pak jsem se dala úplně jiným směrem a z té ekonomky jsem šla na peďák. Úplně i jako obor prostě neekonomický. Já mám vlastně aprobaci čeština občanka. Takhle, a učila jsem i výtvarku, ano, protože jsem jako ráda malovala, že jo, takže jsem si o to řekla sama, pak jsem zjistila, že to asi nebyl dobrý nápad úplně. Jak to? No tak, tak všichni víme, jak ty děti jasně, nemají jo, k tomu jako vztah. Jasně, ale vlastně jako, jak si to někdo může říct, že výtvarka, protože, promiň, že tam jenom vstoupím, stává se učitelům ve škole, že výtvarku dostávají jako takovýto, hele, my mají učit tak, jo, tak tohle to se děje v umění v Čechách a ke vztahu k umění vlastně dětem. Tak. Takže tam si zjistila, že to není úplně procházka růžovým sadem. No samozřejmě, no. Protože víme, že kdo prostě jako nerad maluje a nemá k tomu vztah, tak je za 10 minut hotový a dělá kraviny. Jo, takže mně by se pak líbilo třeba víc děti k tomu umění a k tomu malování, ty, kteří si to vyberou a ty, kteří prostě to dělat chtějí, a ne ty, co jsou k tomu jako přinucený, bohužel. Ten k tomu vlastně má ten vztah a už jako má ten talent a už ho to doma baví, že si kreslí, tak tam už je ta cesta taková příjemnější pro to. Určitě. A je to vlastně i zaměstnání. Myslíš si, že je důležitý dělat to, co člověka baví, baví tě fotit? No rozhodně. A jak jsi to zjistila? Hele, já jsem to, já pořád říkám, že jo, to focení si mě našlo. Já jsem vůbec jako nehledala nic jiného, naopak já jsem si myslela, že když teda vystuduju peďák, půjdu učit, učila jsem na té základce 8 let, tak prostě jako, co jiného ze mě může být vlastně, jo, co jiného já můžu dělat, než vlastně učit. Mám to vystudovaný a ekonomka dobrý, jako, tak taky bych mohla dělat někde něco, nějaký účetnictví nebo tak, ale pořád to prostě nebylo to, co by mě asi úplně naplňovalo. Mimochodem ještě můžu trošičku to téma vzít víc ze široka, ano. Protože, a to si myslím, že by i tebe třeba zajímalo, nebo jako řešíš tady tu inspiraci, zajímá tě prostě ta cesta a co lidi na tu cestu třeba navádí a tak. A já jsem dneska nad tím ráno právě přemýšlela ještě a mě ta třeba ekonomka bavila, ta škola, bavila mi, šlo mi to, prostě ekonomie, učetnictví, myslím si, že jako to bylo všechno v pohodě. To ti závidím, tiše, jako v dobrém. No, ale se mi to taky teď hodí, že jo, jako tyhle profesy, tyhle ty praktické věci. Ano. Ale já jsem tenkrát, když jsem se rozhodovala, kam půjdu na vejšku, tak jsem nějak asi to konzultovala s učitelama nějakýma, nebo nevím, už si to nepamatuju přesně, ale měli jsme učitelku na matematiku a ta mi tenkrát řekla, Romano, ty vůbec tu ekonomku nezkoušej jako vejšku, ty vůbec nemáš logické myšlení. Jo. A tahle učitelka, i když prostě vlastně jakoby pro mě... Vlastně, jakoby kritikou, ale vlastně ti otevřela oči, že vlastně to myslela upřímně. No, upřímně, ona byla taková ostrá, no, prostě. Jo? I to ostrý slovo třeba nás nakopne nějaký akci. No, nakopne, ale ona mě vlastně odradila. Totálně mě odradila, protože já jsem na tu ekonomku chtěla jít. Na tu vejšku. Ale prostě ona mi řekla tohle a já jsem taková jako...
cítila. Asi jsem si to vzala moc jako k srdci a fakt jsem to ani neskusila. Aha. Jo, takže jsem šla na ten peďák, na tyhle... A ten peďák ti teda, jako, jak ti tam ten jako napadnul, kde? Jako no protože, tam, no protože hele, já jsem strašně ráda vždycky psala, jo, psala jsem si deníky, takže mě bavila čeština. Uh-huh. Asi jsem se jí ani nemusela nikdy nějak učit, prostě jsem k tomu měla blízko, takže jako slohy a psaní a tak, čtení. Takže tu češtinu jsem dala a občanku k tomu, já nevím, protože to asi bylo v nabídce zrovna, ale občanka zase, víš co, to je filozofie, politologie, ano. Prostě sociologie a tak, takže tyhle ty věci mě na té vejšce mě strašně bavily. Hmm. To bylo, jako čeština ne, tolik, ale prostě ta občanka, měla tam úžasní profesory, prostě skvělý, inspirativní lidi a právě jako tohle to mě moc bavilo, no. Akorát, že pak ta praxe jako na škole, když učíš to občanku, tak je to taky úplně něčím jiným prostě, no. Takže já jsem do té školy pak nastoupila, ráda jsem tam nastoupila, měli jsme prostě těch 8 let bylo hezkých, měli jsme skvělý kolektiv, ty lidi do teďka navštěvu nebo prostě vídám se s nima, jsou to skvělí lidi, musím říct, že je celkově jako učitele strašný obdiv, jako těm učitelům skládám, protože to jsou neskuteční lidi, trpěliví. No já mám taky obrovský respekt ke všem učitelům. No, teď ty jsi to taky zkusila, že? No. Takže víš. A myslím si, že kdo opravdu to nezažil, tak nemůže soudit absolutně, jak ta výuka probíhá a jak to v těch školách prostě je. Protože člověk vlastně tam nejde jako úplně primárně nakonec v té hodině učit, ale vlastně tam jde vykrývat sociální neblahý jako vliv vlastně na dětech, na tom, že ty děti třeba nemají tolik péče, že mají blbý vzory a tak. A vlastně než se dostane člověk k něčemu, tak tam zápasí dost často s tím vlivem, co se úplně třeba úplně té škole ani jako netýká. Mm, přesně tak, no. Jo. Takže jo, takže hele, když se mě přijde, ale jak jsi řekla, byla jsem na ekonomce na střední, vlastně mě to hrozně bavilo. Pak jsem se našla jako věc, která byla jsem na výšce, že jsi tam našla nějaký, jako s tou rodinkou, co tě bavilo. A ty jsi říkala, mě se našlo to focení. Tak jak se to teda našlo? Protože my jsme před pár lety byli, já jsem byla jedna z těch mých prvních pokusných jako modelek. Ano. Říkala, jo, já zkusím vyfotit a to, takže to bylo prostě, a teď se vidíme po letech, kdy ty máš velice úspěšný podnikání, žádaný termíny se ti hned rozkutalí k lidem. A pak ještě řekneme teda, co fotíš taky, protože to téma, to, jakým způsobem fotíš a co fotíš, je pro mě spojení toho, že ty bydlíš, nebo bydlíme na maloměstě. Ty jsi vlastně fotografka na maloměstě a to maloměsto, jo, když člověk přijde z Prahy, tak já tady kvituju několik věcí. První to, že ty lidi tady jsou jako na té vesnici, jako že se tak jako se to zná, tak jako pomáhá. A když je člověk po ulici, tak vás děti zdraví, prostě dobrý den, úplně se zjistí děti a pustí se s váma lidi do řeči. Jednou jsem lízala zmrzlinu a pána mě vyprázl můj jazyk, že si chce taky líznu, tak jsem se opravdu z toho ale úplně lekla. A ty fotíš hodně rodinky, hodně jak děti rostou, generační fotky, fotíš svatby, fotíš jako tak jako vlastně hodně je to o těch vztazích, o tom, o té lásce, o tom přátelství, i brandové fotky si začala, což je taky jako pecka krásný, se mi to líbí. Tak tohleto téma tě, myslím si, už to od začátku ty lidi nebyly. Ale začalo to úplně jako nevinně a právě nikdy jsem neplánovala se focením živit. Vůbec mě to nenapadlo právě, že jsem si říkala, co jako já můžu dělat, když jsem studovala ten pediak a učím tady 8 let na základce, jako já nic z něho asi dělat nemůžu ani. No jenže, pak jsem přišla na mateřskou a já pořád říkám, že prostě my ženský máme opravdu jako výhodu tady v tom, že se můžeme v té naší kariéře zastavit na těch pár let s těma dětma a konečně se najít, pokud jsme se nenašli dřív. Jasně. Jo? A já jsem se dřív nenašla. Já jsem vždycky malovala, když jsem byla malá. Měla jsem dědu, který měl výtvarný nadání, jo, takže já si pamatuju, se sestřenkama jsme kutili v tom jeho kamdliku a dělali jsme tam různý pokusy a malovali jsme a dělali jsme věci ze sádry, prostě jsme tvořili a děda nás tam takhle nechala. Takže jste i vedl vás tomu. No, to bylo asi právě, jsem přemýšlela, kde jsem jako na to přišla, nebo jak jsem k tomu vlastně přišla, takže asi už takhle v dětství.
ale teď nemusím to těžit. Jak ty říkáš, že vlastně že jsi nepřemýšlel o tom, že by se chtěl živit a že fotíš lidi, tak jak mm-hmm. že i to tam vlastně tak najednou, že jsi měla ten foťák v ruce a začala si fotit, tak se tam vlastně ostnul. Ale u nás zrcadlovka byla v rodině, fotil můj manžel Petr, když jsme byli na dovolených, tak fotil většinou on. A byl taky už na nějakém jako základním kurzu, že prostě uměl ovládat jako ISO, clona, čas a tak. Takže on fotil a já jsem tenkrát si říkala, tyjo, až se mi narodí ty děti, tak já bych se chtěla taky jako umět vyfotit. Protože já s nima budu doma, tak já se prostě budu chtít fotit, že? No a teď pořád mi vysvětloval dokola jako tyhle ty technické věci. Já jsem říkala, tyjo, to nedám, prostě já tomu nerozumím, to je, jako nejsem absolutně technický typ. Tak, povídej. A tenkrát vlastně ještě, když jsem měla Marušku bříšku, jsem byla nějakým 7 měsíci, 8, tak Maruška je tady, teď už 11 letá, tak jsem šla teda na kurz, protože jsem si říkala, bude to fakt asi lepší vyloženě jít na tenhle ten celodenní kurz, kde to vemu od píky, od A do Z prostě a vysvětlej mi to. Že jsem neměla trpělivost na to poslouchat svého manžela. Ale díky mu za to vlastně, protože on vlastně taky může za to, že jsem tu zrcadlovku do ruky vzala, protože jsme ji doma měli. To je náhoda, viď? No, přesně tak. No, takže jsem šla na kurz a strašně mě to začalo bavit, jo. Takže pak, když se narodila Maruška, tak jsem si ji fotila jako miminko, jako prostě roční, dvouletou a tak dále. No a potom, jako byl to zápřek, že jo, na té mateřské, takže nebyl čas nějak na nějaký, jako... Pedu detailu to natáhnout. No, právě, a vůbec mě nenapadlo, ještě ani v té době, že bych mohla jako focení nabízet někomu dalšímu. No, ale nějak se to zlomilo potom po 2 letech, když se narodil Pepča, oni jsou 2 roky teda od sebe, a musím teda říct, že jako nechápu, jak jsem to mohla s těma dvouma malinkýma dětma tenkrát zvládat, protože já jsem to první focení, to, jak se asi mezi nima byla i ty, nabídla zdarma. Napsala jsem prostě kamarádka mail, jestli by nechtěli vyfotit, že prostě se to chci naučit a jako ráda nabídnu tuhle službu zdarma, samozřejmě. A oni se ozvali, někdo se ozval, že jo, takže jsem pomalu si jako nabírala ty zkušenosti, ty lidi. Mimochodem, teda ty jsi tady měla Péťu Míšechovou, že jo, v podcastu, takže to je moje velikánská inspirace a je to vlastně rodinka, na který já jsem postavila svoje portfolio na začátku, dá se říct, protože... Je pět dětí. Jo, 5 dětí, jako ona mi každý 2 roky rodí nový modely, který já tady potom můžu fotit vlastně a fotím je každý rok opravdu někdy i několikrát ročně. Takže vlastně díky tomu, že já jsem fotila ty svoje děti, ty její děti a sdílela jsem to, protože já jsem takový sdílecí typ prostě. Jako ráda se o to podělím. Když prostě... máš radost toho, děláš něco, co máš ráda a to potom, jako když je do světa, tak to je jedině dobře. No, takže bylo to takový prostě všechno přirozený, vůbec jsem nikam jako nespěchala tím, že jsem ani jako neplánovala to dělat nějak víc rozjíždět. Tak to šlo tak jako lehce, oproti třeba lidem, kteří se rozhodnou, tak co bych tak mohla dělat, tak budu třeba fotit, jasně, jo, a tak teď si koupí tu zrcadlovku a začnou fotit a řeknou si, no tak už by se mi to mohlo jako rozjet nějak, že, tak to já jsem tohle vůbec neměla, žádný takovýhle to. To jsi měla velký štěstíčko, ale je to takový, jako vlastně tady ta cesta, podle mýho je úplně ta nejlepší, když je to takový to přirozený, když člověk netlačí moc na pilu, ono to se někdy řekne, samozřejmě rodinní podmínky, všechno, že jak ten člověk to má. Když člověk nemá co jíst, tak úplně třeba v pilu taky nejsou umělci, kteří opravdu mají těžký život a nepocházejí třeba ani z rodiny, kde je, že kolikrát to jsou i bezdomovci, lidi z dětských domovů a tak dále, že to nikdy není jako jednoduchý, ale každá ta cesta je unikátní a že si myslím, že na tom nejdůležitější je dělat ty kroky a hlas té svý duše a toho realizovat to, co máme rádi a ono se to potom jako naskládá a úplně nejlepší na tom je, když se potkávají potom ty lidi, kteří se jako vzájemně podporujou a v té cestě jako se zvedají. Což ty vlastně teda musím říct, já tě sleduju na sociálních sítích a líbí se mi tam hodně 2 věci.
Jedna věc je ta, že máš tam opravdu velkou komunikaci s lidmi, který fotíš, jakože vidět, že tam je ten přátelský hodně intenzivní kontakt a ty vlastně i ty zkušenosti, které jsi nabrala, tak dáš mentoring, takže učíš lidi, jak třeba s tou zrcadlovkou pracovat, co ti pomohlo a tak, což si myslím, že je skvělý, protože zrcadlovku jsem taky měla v ruce a musela jsem mít asistentka, který mi to jako nastavoval, protože pro mě to, jako vím, že bych já tu trpělivost na to neměla, takže jako to je klobouk dolů, že to učíš lidi. A pak taky se mi líbí, že teď jsem viděla, že třeba inspiruješ, třeba tady to je vidět na ty jedné fotce, že třeba aby byly oblečený do jedné třeba barevnosti, tady taková ta žluto-oranžová, nebo jak nevím, jak bych řekla, ten podzim. A to taky hodně pomáhá, vlastně, že ty lidi dokáží se naladit do té barevnosti a pomáhá to i ty fotografie a celkově ty kompozici. Jo, výslednímu efektu určitě. No a když si tak vezmeš, co ty nejradši fotíš, nebo protože já jsem, mi se teď líbily nějaký fotky, já říkala jsem to jako dokumentární fotka, ty jsi říkala, to je lifestyleová fotka. No jasně, ale to je jiným slovem, jenom řečeno, myslím. Ale že to je prostě, že takhle se to může říká, tak co tě na tom baví, co to je to, jako, to jako ten lifestyle, co je jako zatím? No to je právě ta přirozenost, víš, to není, proto já jsem nikdy ani nechtěla ateliér, jako měla jsem takový období, kdy jsem přemýšlela, kdy vykryt, protože já fotím jenom venku, jo, já nemám ateliér, fotím jenom venku, v přírodě, miluju prostě přírodu a to, jak se mění každý čtvrt rok, že střídají se nám tady 4 roční období, i když teda ta zima moc nás ne. Ale mám ráda prostě focení venku a proto mám jako takovou okurkovou sezónu od ledna do března, kdy si tady u nás sníh většinou nenapadne, nebo když napadne, tak rychle roztaje, že jo? Tam se nabízí teda zařídit se ateliér a fotit v ateliéru, že? Protože prostě nejsou žádný kšefty. A to jsem řešila hodně na začátku, teď už to neřeším a jsem za to období ráda, protože je to takový to sklidnění a já stejně tím, že fotím i miminka třeba newborn u klientů doma, tak a fotím i těhotný a tak dále, tak si to období už docela vykraju a nemám s tím problém, ale jako uvažovala jsem o tom tenkrát, jenže tam prostě se to ve mně hrozně bylo. Já jsem si říkala, já prostě ten ateliér jako nechci, protože já mám strašně ráda tu volnost a to, že ta rodinka, ty děti, oni jsou spontánní, že jo, jako neudržíš ty děti. Jako obdivuju fakt každou fotografku, která udrží děti na místě v ateliéru, při ateliérovém focení. A já jsem prostě tady jako nejsem tohle příznivce a říkala jsem si ne, já prostě to nevydržím a je to pro mě i takový jako málo kreativní tohleto, jo, postavit si někoho před plátno. A vlastně to bude to furt to samý tak nějak dokola, ta inspirace, že když někde nějaký strom a řekneš, hele, tak třeba možná bychom to zkusili, nebo ta lokace se prostě nějakým způsobem nabízí víc možností, než ten uzavřený prostor. Určitě, přesně tak. A je to z toho cítit, jako z těch fotek právě, že taková ta přítomnost a taková ta přirozenost, opravdovost jako v tom je a je to moc hezký, no. No, ale právě ten lifestyle, to je trošku zase ještě jiný styl. Jako často ke mně chodí rodinky, který řeknou prostě tak my bychom se jako rádi objednali na focení a nemají moc představu. Řekl, nám se líbí to, co vlastně fotíte. Jo? Takže to je klasika. Jdu někam prostě do přírody, řeknu jim dělejte tohle, tamhle to, obejměte se, dejte si pusu, zablbněte si s dětma, jo, a tak. A na to je právě potřeba ten prostor, protože to je skvělý. A ty děti jsou spontánní, to nikdy nevíš, co vymyslej, prostě. A to se mi na tom taky hrozně líbí, že každý to focení je úplně jiný, prostě. Ty jsem začala sdílet i příběhy jako z focení, protože říkám, že třeba to někoho zajímá nebo pobaví, určitě, protože každý fakt to focení je jiný. A to mě na tom opravdu moc baví. Ale ten lifestyle, to je zase malinko teda jiná věc. Já strašně ráda prostě fotím u vás, jako u klientů doma, v jejich prostředí, na jejich zahradě a při činnosti, který oni mají. Vlastně. Přesně tak. Takže já se snažím i to nabízet, ale vidět, že mně přijde, že ty lidi, nebo spíš ty starší generace se toho trošku boje. Oni se neradí fotit, to víme, že jo, to vidím na svojí babičce, prostě ta vždycky jako mi nadává, ať ten foťák schovám, že jo, ale já jí nedám nikdy pokoj a díky tomu máme aspoň tyhle ty fotky, ale strašně ráda fotím ty generace, prostě tu starší generaci jako v nějaký součinnosti
s těma dětma, s těma vnoučatama, pravnoučatama. Hmm. A to jsem právě měla teďko nedávno v září, to pocení. Tady říkáš jednu fotku tady za námi, ta je úžasná. Asi taky diváci, posluchači. Těžký. Je to těžký, ale stojí to za to. No, tak to je moje babička s mým synem, s Pepíčkem. Tahle fotka je trošku stylizovaná, protože já jsem jim řekla, jako co mají dělat, že jsem viděla tam, jakoby, že to vypadá dobře, když se takhle pohladí a podají si to jablíčko, ale samozřejmě tam vzniklo spousta dalších fotek. Kde ale prostě vypadá to velice, velice přirozeně, jo? To je krásný. No, a taky jsem ji musela jako oblíknout, že jo, nějak, aby prostě to vypadalo. Aby to zapadlo, trošičku, no. Ale jo, je to na naší zahradě, naše jabloň, kterou babička vysadila a má to prostě jakoby, má to toho ducha a má to prostě příběh, no a to mám nejradši takovýhle focení. No ono jako zachytit 4 děti, aby se nějak tvářili, tam někam tě neutekle, to je jako umění teda. Jo, ale třeba u Míšenkových, tam jich je 5 a tam to jde. Tam to jde. No tak to už je taková banda, ty už jsou takový jako. No, oni jsou skvělí, oni prostě to jsou zvyklí. To jsou čísla, jsou určitě. Tak a jaký máš vlastně plány, máš jako, že by si třeba chtěla udělat nějakou výstavu, nebo že by si chtěla udělat nějaký workshop, kde by si lidi učila, nebo máš jako teď teda ten mentoring, ale jsou nějaký plány třeba, nebo chceš začít dělat nějaký jako nový styl focení, nebo někam se posunout, je něco, co tě ještě teď inspiruje, co by si chtěla s tím focením vytvářet, ale nebo teď je to takový prostě přesně, že to jako užíváš a že vlastně takhle jako teď v tuhle tu chvíli, jak to je, protože mám pocit, že takový vrchol teď, jakože jako opravdu seš po všech stránkách, to máš vychytaný, víš, jak se to dělá, víš, co, jak to podpořit, lidi o to mají zájem, takže je to takový, řekla bych, spokojený období. Z mýho hlediska, nevím, jestli určitě. To vnímám tak dobře. Jo, já mám to spokojený období jako od začátku a už mě trošku mrzí, že nejsem v takovém tom flow, jak jsem byla na začátku, protože já když jsem vlastně, že jak jsem se našla na tý mateřský a potom jsem, ale já jsem byla opatrná, jo, já jsem nastoupila zpátky do školy. I když jsem už měla to focení rozjetý částečně, tak jsem prostě měla v sobě takový ty strachy ještě pořád, jestli mě to uživí. Takže já jsem nastoupila po těch 5 letech do školy na půl úvazku, díky bohu mi teda umožnili ten půl úvazek. A do toho jsem fotila. Jo, to bylo tenkrát, jako byl to kolotoč neskutečný. Já opravdu nechápu, jak jsem to mohla zvládat, protože jsem pracovala po nocích, že jo, teďkon děti malí, že jo, ty se si musela věnovat, jako bylo to fakt náročný, ale já tím, že jsem fakt byla v tom flow a strašně mě to bavilo. Takže vlastně nabíl i zároveň, jo, že ti to vracelo takový ten pocit toho naplnění té duše, to, že asi to má ten smysl a že ti to dává, jo, protože ono jenom pracovat, i když ti to funguje, ale nebaví tě to. No jasně, tak to tam, nejde, tak to si vůbec nedovedu představit, tak dělat to. A doufám, že k tomu nikdy nedospěju. Ono, bohužel, hodně fotografek končí tak, že vyhoří. Jo, tak to prostě je, teď je to docela velký téma, hodně se o tom mluví, podle mě dlouho to třeba nepřiznávali, ale vůbec všichni jako kreativci. Hmm. Že jo, my kreativci jako nemůžeme tu věc dělat jako na dřeň a nemůžeme to přehánět, protože tam potřebujeme tu volnost. No, ona ta volnost je tam jako těsně důležitá a já si myslím, co tam ještě jako já vnímám, že každý člověk, já než jsem se poznala, jak to mám s energií, tak mi to docela dlouho trvalo. A když teda jako půjdu do toho svýho, té svý zkušenosti, tak třeba já potřebuji hodně času v osamotě a v klidu. A pak přijdu a zazářím, udělám tu energii, udělám tu show, udělám tu vernisáž, udělám tu akci třeba jako produkční, jo, ale je to opravdu taková ta nárazovka a pak zase přijdu hodně času. Pak jsou lidi, kteří chodí mezi lidi, extroverti a to a nabíjí se venku. A teď jako je to důležité si vycítit, jak ta naše energie funguje. A podle toho se jako vlastně jednat, protože když budeme dělat všechno podle lidí, kteří, třeba moje maminka je opravdu člověk od rána do večera a fyzicky a furt může jet. A já říkám, mami, já potom jednom dnu tvím, abych se potřeba 14 ležet, jo, a dostávat se z toho a respektovat se. Takže když člověk pozná, jak to je, tak nejít za tu hranu, protože za tu hranu ono se to tam jako nastřádá, a pak ten zlom je jeden a pak zase člověk musí vlastně to, co si nedal, musí někde nabrat, že jo. To je každá nemoc, de facto nás zastaví na chvíli, ať je to chřipka, cokoliv, tak jedeme
jedeme moc a najednou bum, hele, a stop, takhle se mamča letos zlomila ruku, jo? No. Že prostě už jí to, už byla za hranu. Hmm. Takže tohle je takový to navnímat se a podle toho jet. A jsou fotografové, já nevím, jak to máš ty s cenama, ale slyšela jsem jeden příběh fotografa, říká, já si za svatbu beru 70 000. Někdo si za svatbu vezme 10 000, a někdo si za tu samou svatbu nevezme nic, protože to dělá jako koníček a já to dám zadarmo. A on říká, jenomže já díky tomu, že to mám takhle nastavené, tak já si to připravím předtím, udělám si lokace vlastně, připravím všechny ty scény, super to zpracuju, pak udělám prezentaci takovou a takovou. A já mám prostě za to pocit 70% a taky díky tomu půl roku s mojí rodinou můžeme lítat po světě a to. A že je děsně důležitý se i ohodnotit tak úměru té energie a to, co přenáším. Protože máme kouče, který si vezme 1000 za coaching, pak máme kouče, který si vezme 20 000 a kouče, který si vezme třeba 50 000 za coaching. A není to vždycky to, že to je kvalitnější za těch víc peněz, ale myslím si, že tak jako v tom správném uměru by to tak mělo jako podle mýho být. Takže tak to jsem to chtěla něco říct taky. No, to je dobře, a to je skvělý, že jste načala tohle téma, protože cenotvorba je jedno velký téma. A to zrovna dneska jsem s kamarádkou jednou o tom mluvila. A nabádala jsem jí, ať ty ceny zvedne, protože prostě... Ta energie zatím. No, rozhodně. A taky jsem jí právě říkala, jak já jsem to dělala na začátku, že jako já, kdybych nezvedala cenu, tak tady s tebou teď nesedím. Tak jsi úplně vyřízená. Tak jsem úplně vyřízená. Možná bych se vrátila i do té školy třeba, protože by mi to prostě tolik jako nevydělávalo. Ta energie by prostě ze mě nešla, protože prostě bych byla unavená, že jo, a byla bych možná vyhořela. No. Takže cenotvorba je strašně důležitá. A co mě ovlivnilo v té cenotvorbě nejvíc na začátku právě? Já jsem taky, že jo, zvedala postupně, že jsem chtěla zadarmo, pak za 500, za 7, pak jsem to zvedala, že jo, dál. A co mě jako v tom nejvíc ovlivnilo, bylo to vědomí, že já jsem máma, že jsem hlavně máma a že ten můj čas je velmi drahocenný, protože pokud ho netrávím s dětma, ale někde na svatbě nebo někde prostě jako v přírodě fotím rodinku, tak to ale musím taky zaplacený. No jasně, že jo? No je to jo. Tak, no. Ne, to je důležitý, já zase ta ekonomka, nebo, takže jo. Možná je to k tomu, jakože tam ty peníze jsou. Třeba pro mě, já jsem polovinu minimálně v obrazu rozdala. Ve svém životě většinou jsem dělala zadarmo a vždycky jsem se někde, že jsem někomu pomáhala rozjíždět jejich biznesy. A opravdu mě to totálně dostalo jako na dno a zjistila jsem, že ta sebehodnota, sebeúcta, respektovat sám sebe a i dneska člověk řeší to, za kolik prodávat obraz, kolik práce zatím je, kolik výstav, co všechno zatím vlastně člověk má a i těch zkušeností, že třeba maluju opravdu nějakých 35 let a že to je od 5 let, mý první nějaký výstavy v 6 letech, obrovská cesta a zkušeností a že to umění prošlo skrze mě, i mojí transformaci, obrovskou transformaci a je vlastně výjimečný a vlastně vědět tu svoji výjimečnost, že hele, tohle to, co já dělám, je nějaká dlouhá cesta v tom focení, co jsem všechno si jako našla a to je to know-how, to je ta vlastně přidaná hodnota, kterou si člověk platí. Takže tohle to je důležitý věc, protože když někdo třeba přijde na výstavu a ne, no jo, tady nějaký obrázky, ale to si vůbec jako nedokáže, přece jenom nějaká fotka tady jedna, jo. Ale co je zatím ta, jo, budeme se bavit o té fotografii, co zatím je tý práce, že jo, přivízt děti, připravit, babička, oblečení, nainstalovat to, pak úpravy, jo, jako to je hodně. Ale, jako já se musím smát, protože já bych strašně byla ráda, kdyby někdo stál za mnou a točil video, točil tu backstage, aby prostě bylo vidět. Já ti tam pomůžu, já to mám ráda, já ti foťák a na foťák to klidně můžeme spolu natáčet. No, ale klidně, jo, protože jako odcházíme všichni splavení, klidně, jo, ale jako máme to. Ale zase, chtěla jsem říct, že nechci nikoho nutit do nějakých post nebo do nějaký mý představy, jo. Stejně se většinou snažím, aby to plynulo přirozeně a prostě můj úkol je zachytit to tak, jak to prostě je, že jo, to je ten lifestyle, no. Ale já jsem vlastně neodpověděla bez na tu tvoji otázku, jestli něco chystám, jako... No, já, ať to jsi dobrá, že se držím nic. To jsi výborná, protože to já už bych to proplula. Hele, právě chtěla jsem říct úplně jednoduše, že vlastně ne. A to je fakt, to je skvělý. No, hele, ty se mě na to právě jedna fotografka taky ptala.
jestli mám nějaký jako další vize do budoucna, nebo jestli se chci někam posouvat, protože ještě kdo jakoby do toho fotografického světa nevidí, tak jakoby to netuší, ale v poslední době se hodně začalo o focení mluvit otevřeně, spousta fotografek, kromě focení, nabízí právě ty mentoringy, online kurzy, vzdělávání a tak dále, protože vidějí, že třeba právě to focení vyčerpává a nebudou to asi dělat celý život, tak hledají nějaký směry, aby se prostě uživili, aby měli nějaký pasivní příjem, to znamená, že natočí třeba nějaký online kurzy, který pak prodávají a tak dále, jo. Přijde mi, že se s tím ale roztrhpitel. A přijde mi to strašně líto, že vlastně ty holky, které fotily, tak teď se věnují spíš hlavně tomuhle a vlastně nedělají dál to, co je baví. A nebo dělají napůl, jo? Nechci zase házet všechny do jednoho pytle. Ale často to, jako všímám si toho v poslední době hodně moc. No. Takže já jsem těm mentoringům se bránila, protože jsem si pořád nebyla jistá sama sebou a říkala jsem si, já nevím, jestli chci jako někomu předávat svoje know-how. A hlavně holkám tady prostě z okolí a oni mi pak převezmou klienty a co já pak budu dělat, pak jako nebudu mít koho fotit. Jo. Ale už jsem teď na takový úrovni, že se toho nebojím. To je moc dobře, víš, protože Romčo, já si myslím, že nikdy není možný, já jsem to zažila v kariéře, tisíckrát. Není nikdy možný, když 10 lidí dělá to tež. Nikdy z toho nevyjde stejný výsledek. A já jsem toho tolik taky právě jsem třeba si říkala, no a to ne. Jako když to člověk dělá poctivě a srdcem a opravdu do toho dá, tak je to tam vidět. A nebo to tam prostě není. Jo. Takže když jsou to kvalitní fotografové, když bych vás tady bylo 10 na malom městě, tak věřím to, že se všichni užijí, protože to jsou další rodiny, široké rodiny a že to jako vlastně, že ta konkurence naopak, jako konkurence podle mýho by ani neměla být. Já si myslím, že lidi by měli dělat to, co mají rádi. Přesně. Že by to měly být lokální soběstační celky, jako města, vesnice, všichni se jako soběstačně fungovat a pak jako nemají co řešit. Ale jo, takže je to skvělý, že si stojíš za tím, co vlastně děláš a jako novinkou vlastně u tebe je teda trošinku ten brand, jakože si teď je tady v Benátkách otevřený prostorek, začalo se tady dělat jogové studio a tak dále. A ty teda fotíš ten brand, který mě se moc líbí, jak to děláš. Takže třeba i to brandují focení, teď se to trošku otevřuje. A zase přirozeně tím, že chodíš na jogu, najednou se to tak jako taky vlastně přirozeně se to tam doklaplo. No, je to hezký, že vlastně ti do cesty přijdou ty lidi, prostě asi ty, který mají a pak s nima navázat spolupráci je úplně jako vlastně takový easy, jako, že to není jako pro tebe žádná práce, vlastně dá se říct, jo? Vůbec to nebude to focení jako práce. Přirozeně to plyne. No, určitě, jo. Je to hezký, setkáváš se s lidma, který prostě taky jdou si za svým, jsou inspirativní a ty jenom vlastně s nima sdílíš to, co je baví a je to hezký, no. Ten brand, jo, začala jsem teď fotit nejenom vlastně pro stůrek, ale asi před rokem nebo před dvěma jsem fotila další tady kamarádce, kadeřnici, jejíž rodinu fotím už pravidelně, že jo. Tak jsem fotila vlastně studio a jí v tom studiu, takže taky bylo to hezký. Je to takový zpestření prostě toho těch rodinek, že rodinky mě baví, ale taky prostě je toho někdy moc. Rozumím. To je jasný, to víš, děti vždycky dokážou ten prostor a mysl a nervy jako posílit. A víš, mě tam zaujala taková věc, protože ve své kariéře jsem to zažila snad tisíckrát. Takový ten moment, kdy už tě to někam táhne, teď vlastně ta jistota je to starý, to už jako ví, že už vlastně ne, ale udělá si ten přesun, takový ten rozumnej, třeba jsem slyšela i různý kouče na ekonomii a ty věci, že říká, když chcete začít podnikat, tak to udělejte právě, že abyste měli nějaký přísun peněz, abyste to udělali, ne jako to úplně do toho skočit. Samozřejmě někdo do toho skočí a taky mu to zafunguje, ale tvůj přístup byl takový zodpovědný, že si opravdu ještě ty děti, rodina, všechno, že jsi to jako proplula. A ten moment přišel ty změny ve chvíli, kdy teda už si věděla na 100%, že tě to uživí. Je to tak asi, tak nějak. Když jsem dala, já výpověď jsem vlastně ve škole, jsem dala výpověď ve škole po tom roce. A mě by zajímalo, já bych tě chtěla poprosit, protože plno lidí je takový, že mají sny,
jsou někde v té práci, teď mají ty pocity, které jsme asi zažili všichni, tyjo, teď jsem tady 8 hodin denně, nebaví mě to, že zbytek života takhle prožiju, takovýho času tady, celý život posloucháme o rodiny, práce je od toho, aby tě živila, ne aby tě bavila, koníčky jsou od toho, aby tě bavily, jo, tady tento starý přístup k životu, já si myslím, že ten nový přístup k životu je žít přítomností, vnímat se, reagovat na to, co teď je pro mě aktuální a podle toho jednat. A vím, že taky jsi mi poslala, že máš ráda 4 dohody od Duška a různý motivační knížky a tak. Tak jak se na to díváš, co by si třeba řekla našim divákům, když cítí to pnutí a jít za tím svým snem, tak jít do toho, nejít do toho, jak vlastně na to. No rozhodně, tak co já vám povím, že jít do toho, že. Ale samozřejmě já jsem taky měla střízlivý přístup, jo. Taky jsem měla ty strachy tam, jo. Ale to je jako nejhorší. Strachy nás strašně brzdějí. A pokud si najdete něco, co vás baví a co děláte opravdu, jako, jak říkám, jste ve flow, prostě jako nevnímáte čas, nevnímáte místo, a tu věc si naprosto užíváte, tak v tom prostě budete dobrý. Já bych se toho nebála, no. Takže... jo, takže jsi důkazem toho, že opravdu z učitelky, můžeme říct, na malom městě se stala prostě sebevědomá podnikatelka úspěšná, která dělá ale činnost, která přináší obrovskou radost rodinám, rozdáří životy seniorům, dětem, maminkám, jo, a to je jako bohulibá, krásná, jako no vlastně, je, jako to nádherný, já pořád tomu sama jakoby nemůžu věřit, jo, pořád si říkám, jak se mi to vlastně stalo, že ten sen svůj takový, to je krásný, jo, je to krásný, doufám, že to bude trvat až do důchodu třeba. No. Protože jako taky člověk neví, no, co ho čeká, že do budoucna, ale neřeším to teď, prostě to je... Ty tohleto, co se děje, je tady a to prostě žiješ naplno. Jasně, a musím říct, že to malo město, o kterém ty mluvíš, tak tomu pomohlo úplně neskutečně, protože já si vždycky dělám srandu, že koho jsem neučila, toho jsem fotila, jo, a teď vlastně já i ty moje žákyně, který jsem učila, já jim fotím děti, fotím jim svatby, jo, prostě to je neskutečně, jak je to všechno propojené, že tady asi ty lidi se to prostě na tom malém městě mezi sebou řeknou, jo. A je to takový, jako podle mýho i ta fotka je úžasná v tom, že nějakým způsobem to i pěstuje ty vztahy v té rodině a takový tu péči, protože podle feng shui nebo tak, že jo, když si dáš rodinnou fotku doma, nebo to tak jako podporuješ tu rodinný zázemí, podporuješ vlastně tu sílu té rodiny. Takže i si myslím, že je to žádaný zboží, jak jako dárky, tak opravdu pro tu rodinu, která vlastně má součást tvý radosti a naplněnýho snu, tak ty vlastně díky tomu zase... přinášíš těm rodinám takovouhle krásnou esenci, což je jako, je to z toho jako cítit a mám z toho radost a právě proto jsem tě tady pozvala, protože mi přijde, že tvůj příběh je velice inspirativní a potřeba ho slyšet. Je to takovým i mým gro našeho v obrazovnu ISIS, protože si myslím, že ty naše skuteční příběhy a ta naše taková, jako řekla bych, obyčejní lidství má obrovskou sílu a potenciál a že ta pravda je vlastně v nás. Že nám to jako nikdo nemůže jako vlastně zvenku říct, ani škola. Přesně tak. I když nás může nějaká učitelka pobídnout. A i když já se taky pamatuju nějaký takový ty jako věmy ze školy, které mi hodně pomohly třeba v životě, ale bylo jich minimálně upřímně. A ty rodiče taky nás vidějí kolikrát. Spíš odrazujou, že jo. Já taky jako jsem se nesetkala na začátku úplně s přijetím, že jako to jako chceš teď jako nechat učení a jít si jako fotit. Teď ani to nemáš vystudovaný, že jo. Ale jako tak jsem dokázala, že to jde, no. Ale tohle je jako paráda, protože plno lidí jako znám, kteří nemají vystudovanou danou věc a dělají to na super profesionální úrovni. A dneska jsme se bavili taky právě s kamarádem, že je... I když třeba člověk má úspěchy a hraje třeba v Národním divadle a to, tak ne každý člověk má tam takový to flow navíc, jakože to je jeho vlastně to poslání. Protože když někdo je vystudovaný a teď to tam opravdu, když jako třeba i řekneme v té škole nebo i na tom koncertě, to tam jde jako odmakat a teď tam říká 30 let stejný informace a děti
učitel je tady, ta pak taková pustá strona respektu, aby tam máte poslouchat, aby tam to odseďte, tak je to jako masakr, jo? Protože to je masakr pro ty děti a je to masakr i pro dospělýho. No, o 6 hodin někde sedět jenom a koukat pasivně a koukat a poslouchat informace, které z 90% tam jsou úplně prázdné. Z mýho hlediska, já to tak jako vnímám. No určitě, hele, ale proto, taky jsem nad tím právě přemýšlela, proto si myslím, že ve školství prostě by bylo skvělý, kdyby byly lidi, kteří napůl dělají něco jiného, mají ten svůj svět, dělají něco, co je baví a plus pak napůl třeba jdou jakoby do té školy a předají tam trošku nějaký takový svěží jakoby vánek. Ale jestli by to nebylo spíš to, že to, co vlastně učí jejich právě ta životní poznání, že to nemusí být vystudovaný, ale rozumějí tomu předmětu. A nebo taky, já si myslím, že ani není tak podstatný, jako upřímně, já si nemyslím, že ani učitelová role není to mít nabiflovaný ten předmět do té hloubky, ale umět umožnit tomu studentovi najít tu svoji cestu za těma informacemi, kde ty informace najde, kde se může od koho inspirovat, protože jsou tisíce lidí v daném oboru a ten člověk si může udělat nějakou rešerši vlastně, jako se hledají, ten to dělá takhle, ten si o tom myslí něco jiného, ten si myslí něco jiného, jo, a já to vždycky říkám na takovým příkladu, jo, pokud v dnešní době vyvinuté vědy, jako všeho, se ví, že v Egyptě s těma kvádrama, s pyramidama, tady s těma věcma se jako v dnešní době nedokážeme jako naší technikou pohnout. A v Egyptě, že to dělali otroci a tahali to tam prostě nějakýma primitivníma. Tak když dneska to učitel třeba nepochopí a opravdu to učí, že se to tam jako tahali ty otroci, ty kvádry a tak a všechno, tak jako je to takový, jako že takový selský rozum by taky měl fungovat, jo? Když už se jako ví vědecky, že to není možný, tak jako to přece neučím. Když jsme se to jednou učili v 70. letech, tak se to tak asi musí učit furt. Takže jenom takový jako být objektivní a rozvíjet tu osobnost, ale hlavně laskavost. Ať se lidi mají rádi, aby si pomáhali a rozvíjeli jako společnost, jo? Protože jako dneska, jak ty si to zažila, já jsem zažila taky výtvarku, já jsem teda ty děti nějak zpracovala, jo. No, tak to já taky jako ale jako to byl masakr. A chodit deváťákům, já jsem jednu třídu a tam se mi fakt nechtělo chodit, protože mě jako chvíli šikanovali. Já jsem pomalu vypadala jak jejich vrstevnice. No, měla to samý. A ty jsi měla to samý a tam jako potom jako soupeřit s nějakýma 15 no, pubertěčkama, klukama, jo, a tak to bylo fakt náročné, že mi museli pomoct zástupkyně a srovnala je, že teda jako koukněte takhle, ne, a byli pak už hodný, jo. Ale je to velký proces. A ten výdej té energie tam je prostě strašně velký a moc se ti to jako bohužel nevrací. No. Já právě, když jsem začala fotit, tak já jsem fakt ten první rok byla úplně jak v jiném světě na obláčku prostě. Protože ty lidi najednou mi začali dávat tu zpětnou vazbu, psali mi, chválili, děkovali, prostě byli vděční. Jo, to já jsem v té škole, jako ano, od těch dětí taky to zažiješ, samozřejmě, jo, taky mě to tam i drželo a bavilo mě to, bylo to hezký. Vůbec nechci říkat, že to bylo jako špatný období, bylo to hezký období, ale prostě strašně vyčerpávající. Takže je to transformace, je to naše kamarádka společná Naděja Hrytová, na tom intenzivně pracuje, ano. Na transformaci, Naději, my ti moc děkujeme a jsi borec. Ano, přesně tak. To jsou všechny ty bývalý učitelky, které dělají něco jiného, protože to prostě nemohli vlastně jako vydržet, což je jako hrozný, takže a pak je, bude by to tam vydrželi ty děti, že jo, bavilo je to, když ty dospějí tam ten systém celý osnovy a jsou na prtečko, no, ale bude to lepší. No, chtělo by to reformu, no. A už se tam už ale děje. To je další téma, jako ale to. Ale už se děje. To no děje, ale myslím, že to bude trvat ještě. To víš to, ale je to na nás a různý školy a různý jako alternativy a přístupy už se to nějakým způsobem tady v té společnosti podle mého odehrává. A jsou taky různý typy lidí. Jo? Někomu třeba tady ten způsob toho školství opravdu může jako 100% vyhovovat a je to taky v pořádku. Ať si každý najde tu svoji cestu. No tak, Romčo, tak nám řekni něco na závěr, my budeme končit. Co by se nám ráda tady popřála divákům? Řekla by si jim něco takového jako na cestu života? No, tak já myslím, že už jsem to všechno jako řekla a myslím si, že z toho, co jsem jako celou dobu tady povídala, jste to vycítili a prostě dělejte, prosím vás, dělejte hlavně tu svoji práci rádi, no. To je jako, to učím i svoje děti a říkám jim, hlavně si vyberte prostě něco, co vás bude bavit a co vás bude naplňovat. Výborně, moc děkuji, to je krásný na závěr a já si moc vážím toho, že jsi k nám přišla, že jsi tady strávila
kus svýho drahocenného života a těším se na další tvoji práci a třeba ještě nějaký povídání někdy v budoucnu. Tak se měj hezky a děkuju. Já taky děkuju moc za pozvání.